Přátelé, vítejte u posledního dvouciferného dílu podcastu Epivýživa. Dnes natáčíme 99. díl a jsme opravdu rádi, že jste opět u toho. Jen málo kdy se stává, že by se jeden lék stal tématem jak pro odborné časopisy, tak pro bulvární média. Ozempic to ale dokázal. A jeho údajné téměř zázračné účinky na hubnutí vyvolaly pozornost napříč veřejností. A tak vyvstává několik otázek. Je to bezpečný lék na hubnutí pro každého? Jaké je jeho epigenetické působení? A naše posluchače bude nejspíš zajímat nejvíce, zda je možné dosáhnout podobných výsledků i přírodnější cestou. Pojďme se to dneska společně dozvědět. Ahoj Blani. Ahoj. Znáš někoho, kdo Ozempic užívá nebo užíval? Je to vůbec dostupný lék v Česku? Osobně neznám, ale tak nějak, co člověk jako zaznamená v těch médiích, tak to nějak asi dostupné je. Vždycky člověk zaznamená nějaké ty celebrity a jak zhubly a byl zatím Ozempic. No jasně. A já, když mluvíme opět o těch celebritách, tak samozřejmě já tady mám pro naše posluchače pár bulvárních informací. Například herečka Rebel Wilson, To vůbec nevím, kdo je. taková blondýna, trošku taková jako nafouklejší, známá z různých komediálních filmů, ta ho například užívala, nebo užívá. Sharon Osbourne, manželka Ozzyho, ta ho užívala, měla špatný, jako s tím zkušenosti, ale její dcera Kelly, ta s tím má zase výborný zkušenosti. A chci podotknout, že ani jedna nemá diabetes, teda co jsem se dočetla. A pak ještě zpěvačka Meghan Trainor a dokonce, Blani, i údajně Elon Musk. A ten vlastně okolo něj splanuly takové jakoby drby nebo rumors na Vánoce 2024, kdy zveřejnil na sociální síti X fotku, kde je oblečený jako Santa Claus. Má tam postavu modela, jo, je jako štíhlý, jo, a napsal k tomu Ozempic Santa. Bez pupíku. Ale řekl, že prý užívá jiný lék, který působí podobně. Ale zase víš, jak Bůh ví, co nám ty celebrity pustí a co nám nepustí. Kamarádi, pouštíme se do toho. Na mé otázky bude odpovídat Blanka Pechková-Gololobová, dáma, která se roky zabývá epigenetikou, vydala první knížku o epigenetice v českém jazyce, již brzy bude druhá, vede první epigenetickou poradnu a je také šéfredaktorkou časopisu Rada. Blani, můžeš prosím vysvětlit, co je Ozempic, jaký je jeho původ a k čemu je původně určen? Nevím, jestli tady ta vlna Ozempic zasáhla úplně všechny naše posluchače. Tak je to látka, která se jmenuje semaglutid a je to látka, která je podobná jednomu hormonu, který přirozeně vzniká v našem těle. Je to hormon GLP-1, což v podstatě znamená glukagonu podobný peptid číslo 1. A je to prostě hormon, který patří mezi takzvané inkretiny a ty dost často právě ovlivňují chuť k jídlu. Původně to byl lék určený pro diabetiky. On totiž umí zaprvé podpořit vylučování inzulinu, snížit vylučování glukagonu, což je vlastně protihráč inzulinu, a vlastně mírně zpomalit vlastně vyprazňování žaludku, jako když se najíš, jak rychle z toho žaludku poputuje dál. Takže díky těmto účinkům vlastně diabetikům může pomoct snížit hladinu glukózy a vlastně snížit i glikovaný hemoglobin, prostě všechny ty věci, co ty diabetici mají zvýšený, tak jim to pomůže snížit. A samozřejmě i snížit chuť jídlu. Ale tam to roli hraje nejen to, že on se váže na ty receptory, které jsou ve střevech. Ty účinky, co jsem zmínila, tam hlavně to působí přes ty receptory, které jsou ve střevech. Ale oni ty receptory pro ten GLP-1 hormon se nacházejí i v mozku a právě když se tam
ten semaglutid, nebo ten Ozempic prostě naváže, tak dochází k výraznému potlačení chuti k jídlu. Takže se ukázalo, že vlastně takovým vedlejším účinkem těch diabetických přínosů je právě to, že člověk hubne, protože ztrácí chuť k jídlu. Mm-hmm. Takže... Což je zhmotnění snů nás mnohých, co si povídat. Prostě ta představa té pilulky nebo Ozempic se dělá i injekčně a aplikuje, že jo, ale jsou už na trhu i polikací varianty. A tak to je prostě takový sen, že prostě spolkneš pilulku a zhubneš, že jo, to je prostě nádhera. To je to krása, slibují to všechny diety zázračné, že jo, ale většinou se člověk poučí, že to tak nefunguje, ale tady najednou pilulka, člověk ji spolkne a už mentálně se cítí hubenější. A navíc k tomu se asi dostaneme později, ale promujou to takhle i americké celebrity. No to prostě opravdu funguje, no, že ten efekt na to potlačení chuti k jídlu je opravdu jako poměrně zásadní. Dobře. Co Ozempic slibuje? Jsou to teda ty účinky hlavně pro diabetiky? Ale i na to hubnutí, to jako nebudeme popírat, ono to prostě na to hubnutí opravdu funguje. Dobře, ale vlastně je to hubnutí pro diabetiky. Jako v podstatě tím zhubne každej, protože jasně. Prostě tu chuť k jídlu to prostě potlačí každému. Ozempic je lék, který je na předpis. Takže vlastně ten lékař by měl jako uznat, jestli ten člověk splňuje ty podmínky pro to, aby ten Ozempic užíval a měl by teda asi být diabetik. Jo, jako určitě to patří do rukou lékaře. Jestli by měl nebo neměl být diabetik, to úplně jako nemůžu říct. Jo. To opravdu bych nechala asi na těch lékařích. Ale já bych to úplně jako nezatracovala, když člověk chce zhubnout tímto způsobem, protože takhle, ono to má určitý vedlejší účinky. To si nebudeme nalhávat, je to prostě lék a má to vedlejší účinky. Někdo nemusí pocítit nic, ale byly popsány i vedlejší účinky, které jsou poměrně závažný. Budu je jmenovat později. Klidně můžeme říct jako rovnou, ono je to jedno. Nevolnost, průjem, zvracení, zácpa, bolest břicha, bolest hlavy, únava, poruchy trávení, pálení žáhy, distenze břicha, říhání, hypoglykémie, plynatost, žloutnutí očí či kůže, opakující se horečka a gastroenteritida a gastroezofageální reflux. No, ale pak tam jsou ještě další, pak může být ještě třeba poškození ledvin, který dost často bývá spojeno s tím, že když člověk jako potom zvrací a má průjem, tak dojde k dehydrataci a může to přispět k poškození ledvin. Byly popsány i případy poškození sítnice, jo? Takže prostě to, že člověk má průjem, to by i jako zkousnul, ale ty vedlejší účinky tam prostě můžou být. To je potřeba si říct. Ale teď je potřeba si říct to B, protože když je člověk opravdu obézní, tak ono fakt jako není sranda s tím něco udělat. Jo? Že ono se řekne prostě nežer, hejbej se. Ale prostě ta obezita je stav, kdy to tělo se brání tomu, aby zhublo. Jo? Máš leptinovou rezistenci, takže máš pořád hlad. Jako hejbat se sice jakože můžeš, ale ono to, když jako máš jako opravdu velkou obezitu, tak úplně není sranda se hejbat, protože běhat nemůžeš, chodit můžeš omezeně, jezdit na kole jako leckdy taky nemůžeš, protože někdy to je hmotnost přesahuje nosnost kola, že jo. Můžeš sice chodit plavat, jenomže řada obézních lidí jako má problém se jako slíknout do plavek, protože to není jako jenom o tom, že mají pocit, že ne všichni budou koukat. Oni na ně opravdu všichni budou koukat a všichni se budou šuškat, ale jak je tlustý. No. Takže se jim nikdo nemůže divit, že prostě nechtějí chodit plavat. Jo? Takže jako není úplně sranda se hejbat. Jo? Takže jako ještě navíc tělo má prostě leptinovou rezistenci, to jsem říkala, takže máš pořád hlad. Máš vysoký zánět v tom těle a ten zánět ti komplikuje to hubnutí. Klouby bolí. Klouby samozřejmě bolí, že se jako nemůžeš hejbat. No, je to, prostě není fakt sranda hubnout, když má člověk obezitu. Jo. Rozhodně by se takže i takhle, je potřeba tam zvážit pro a proti. Když máš prostě obří obezitu, tak máš tak velký riziko nějakých jako zdravotních potíží, že může dávat smysl risknout ty vedlejší účinky. Pokud máš třeba jako já nadváhu nějakých 10 kilo, tak to smysl nedává. Souhlasím. S morbidní obezitou a vysokou obezitou bychom možná doporučili a stejně je to na zvážení lékaře,
ale s nadváhou to je prostě no-go zóna prostě. Nechceš riskovat svůj život těmi vedlejšími účinky, když prostě jde o to, že můžeš jít běhat, můžeš jít chodit, můžeš jít plavat, nikdo na tebe nebude koukat, protože co si budem říkat, já byla v létě hodněkrát na koupáku a nadváhou trpí 70% návštěvníků jako koupališť. A ještě jsem chtěla říct, mluvila si vlastně o selhání těch ledvin. My tady, já mám jednoho kamaráda, můžu ho pozdravit, ahoj Filipe, on poslouchá náš podcast a vlastně on v létě, na jednom výletě vlastně došel k tomu, že mu skolabovaly ledviny, nebo on to nevěděl, pak se to dozvěděl a není to vůbec žádná sranda. Vlastně ty důsledky toho, že ty ledviny skolabujou, si člověk jako nese dlouho a dlouho se to vlastně musí řešit. Čo? Tak to jsme vlastně řekli, jaký jsou vedlejší účinky, ale i přesto, že to má takovýhle hrozný vedlejší účinky, to lidi neodradilo a není jako tajemstvím, že ten Ozempic byl hojně jako zneužíván osobami, které třeba nemají ten diabetes a chtějí jen jednoduše zhubnout, nemají morbidní obezitu a dá se prostě relativně lehce pořídit na černém trhu, nebo kamarád předepíše a to zkusím. Co bys ty, která jakoby tušíš, co to všechno znamená pro to lidské tělo, to užívání Ozempiku nebo podobným jakoby lékům na hubnutí, co bys vzkázala lidem, kteří nemají předpis od lékaře, ale chtěli by si takový nebo podobný lék sehnat a užívat ho? No prostě riskuju. Je tam potřeba prostě vždycky zvážit to pro a proti. Jo. Rozhodně schánět cokoliv na černém trhu je vždycky riziko, protože nikdy nevíš, co ti jako přijdeš. Jo. No přesně. To bych přes jako touhletou cestou bych rozhodně nechodila. Vždycky jako konzultace s lékařem je jako zásadní v těchto věcech. Pak samozřejmě zvážit to, jestli mi to stojí za to z pohledu rizika vedlejších účinků a finanční náročnosti, jestli je můj stav skutečně takový, že to jakoby dává smysl. Prostě velká obezita za mě to smysl dávat může, nadváha nikoliv. Je potřeba počítat s tím, že když to člověk přestane brát, chuť k jídlu se vrátí. No jasně, jojo efekt. No, takže v momentě, kdy třeba ten člověk má tu obezitu, která mu brání v tom, aby jako třeba se nějak smysluplně pohyboval a hází mu to vidle prostě do toho, aby jet normálně, tak prostě tím zhubne, pak vlastně se zařadí prostě do toho svého denního režimu, zařadí pravidelný pohyb, bude si dál udržovat nějakou jako vyváženou stravu a tím může zabránit tomu, aby opět nepřibral. Ale v momentě, kdy jenom tím zhubne a pak to přestane brát, chuť k jídlu se prostě vrátí a pokud nic nezmění ve svém životě, tak stlousne zpátky. Že jo? Možná ještě víc. Klidně ještě víc. No. Samozřejmě tím, že nemá chuť k jídlu, tím může hrozit riziko nějaké podvýživy a hlavně ve smyslu prostě nějakých jako esenciálních živin. Takže je samozřejmě jako si potřeba hlídat, aby jet to, co jako jíst má. No. Blani, a Ozempic je relativně mladý lék. To jsem se dočetla ve americké Wikipedii, že vznikl někdy v roce 2017, ho teda se začal předepisovat injekčně a vlastně 2020-2021 začal být jako že užíván celebritami, trošku se to tlačilo hodně dopředu a tak dál, až se to vlastně hodně proslavilo a skončilo to na bulvárních plátcích a tady celebrita, všichni to jíme, je to bezva. Ale je to teda relativně mladý lék. Už existují nějaké studie, které zmiňují jeho epigenetické působení? Tak ono to de facto je epigenetické působení, protože vlastně se váže na nějaké receptory a ovlivňuje tím nějaké chování uvnitř buněk, takže de facto se to dá označit jako za epigenetické působení. A to nemusí být, jakoby, a teď by mě zajímalo, je to jako dobré epigenetické působení nebo špatné epigenetické působení? Já bych totiž chtěla z tebe dostat nějaký virální výrok. Nějaký jako extra strašidelný nebo extra pozitivní. Nebo prostě něco jako fakt jako echt.
No těžko říct, no ono je, v podstatě jenom můžu zopakovat to, co jsem řekla, že v určitých jako případech konkrétních to může dávat smysl, kdy je jako ten poměr prostě nákladů a rizik vyváží tu potřebu toho účinku, tak to smysl dává. Tam jako asi nic virálnějšího ze mě nedostaneš. No. Jasně. Ono to i vlastně ten lék může mít i jako další pozitivní účinky, jo? Že on třeba může upravit nějakou artrózu, artritidu, jo? Protože ty jeho účinky jsou poměrně rozsáhlejší a neomezují se jenom na tu chuť k jídlu. Takže on může mít i některé další pozitivní účinky. Jo? Ale jde o to, že prostě se musí zvážit ta míra toho rizika, jestli to stojí za to. Jo, protože třeba já jsem sleduju různý YouTubeový tvůrce a už spousta těch tvůrců dělalo o Ozempiku, prostě tady na 40 minut video a tady, ale v podstatě je to sestříhaný mix těch zkušeností těch jiných lidí, třeba konkrétně jako z Ameriky, kteří vlastně mluví o těch svých strašných zkušenostech a jak skončili. A já třeba, co jsem viděla asi jako 4-5 videí, tak asi jsem se teda dostala k algoritmu, který mi představoval jenom ty hrozný. Jakože ty lidi zhubli, ale vlastně buď se jim jako brutálně pokazila psychika, nebo právě začali mít jako strašný problémy už jako s trávením a pokazili si prostě nějaký jiný procesy v tom těle a vlastně hrozně litovali toho, že to jako kdy začali užívat a jenom jeden z těch 4 ho vlastně se přiznal, že to měl jako od doktora a ty ostatní táně nezmiňovali, jako kde k tomu přišli. A jestli to vlastně vůbec byl Ozempic, mi teďka dochází. Jasně. A já mám ještě jeden insight infoblaní. Dozvěděla jsem se ho teďka před natáčením. Nemůžu zveřejnit svůj zdroj, ale je to spolehlivý zdroj a ten mi řekl, a tím toho zdravím, že teďka už frčí něco mnohem prej lepšího, než je Ozempic a jmenuje se to Mounjaro a funguje na bázi tirzepatidu. Takže nevím, jestli jsi o tom slyšela v rámci přípravy. Blanka není připravená na tuhle odpověď, ani já jsem nebyla připravená, ale zmiňovala jsem se právě někomu, že to zmíníme a že prý je to ještě jako víc efektivní a ten, kdo si teďka dává Ozempic, je už jako trapnej, protože teďka frčí něco jiného. Takže lidi bacha vždycky na předpis a hlavně s lékařem. Tak pokud by to bylo bezpečnější, tak jako by to bylo dobře, že? Já jsem si četla stránky toho jako výrobce a tam je, že jako jediný aktivuje to GLP-1, ale už bylo řečený, že to aktivuje třeba i zrovna ten Ozempic a když jsem si dělala přípravu na podcast, tak jsou i jiný léky. On úplně neaktivuje GLP-1 Ozempic. On je strašně podobný. Aha. Ono je to de facto jakoby bílkovina, protože to je jako dlouhý řetězec, že jo, aminokyselin a on se liší pouze jako ve 2 těch aminokyselinách. Takže je to naopak jako je to výhoda, protože tím, že se trošku liší, tak tím je vlastně chráněný před degradací. Aha. Takže on de facto funguje líp než ten GLP-1, víš? Aha, protože tady třeba u tohohle výrobce, tohohle zmiňovaného nového léku, tady píšou, jako jediný aktivuje receptory pro GIP a GLP-1. GIP to je taky jeden z takových těch peptidů, který jako můžou ovlivňovat chuť jídlu a ovlivňují i třeba slinivku, jako ve smyslu ochrany slinivky a podobně, takže i to je jako pozitivní látka. My tady s Blankou pořád probíráme epigenetiku a to, jak je důležité zapnout ty správné geny. No ale víte co? Nemusíte na to být sami. Je tady Epigemic, e-shop, který je nabitý jen takovými produkty, který vycházejí z principů epigenetiky. Najdete tam doplňky stravy a funkční potraviny, které vám pomůžou naplno využít potenciál vašeho těla. Žádné zbytečnosti, jen to, co dává smysl a má vědecký základ. Mrkněte na epigemic.cz a vyberte si to, co vaše tělo právě teď potřebuje. Vaše DNA vám poděkuje. A jaká je situace ohledně Ozempicu v Česku? Na to jsem se připravila já. A jenom jako jsem chtěla říct, že celkem se to jako hezky řešilo, nebo já si myslím, že celkem
se to tady chytilo, protože v dubnu 23 došlo v Česku k dočasnému výpadku dostupnosti léků ze semaglutidy. A výpadek způsobila popularita užívání mimo pravidla indikace, a to znamená na to hubnutí. A popularitu samozřejmě zvýšilo jeho virální šíření na sociálních sítích a jeho propagace různými celebritami. Takže České ministerstvo zdravotnictví rovněž chtělo zabránit spekulacím s Ozempikem a tak zakázalo jeho vývoz. A teďka jakoby si nejsem jistá, jestli jsem to dobře pochopila, jeho vývoz jako z Česka nebo vývoz do Česka. Když to jako napsali vývoz. Ne, tam je totiž, to je ten problém, který je i u jiných léků. A já přesně jako nevím, jako jak ty detaily toho, jak to funguje, ale jde o to, že my máme s těma jako firmama nějaký jako na státní úrovni nějaké smlouvy, nebo na úrovni pojišťoven, nevím, nějaké smlouvy, že nám to dodávají za cenu, která je ovšem docela jakoby nízká a ono se vyplatí, protože ta cena je třeba o tolik nižší, než je venku, tak se vyplatí ten lék, který k nám přijde za tu výhodnější cenu, prostě pak jako vyvízt někam ven a prodat ho dráž. Jo, takhle, tak teď takže to chápu. To je věc, která se netýká jenom Ozempiku, ale týká se to i jako jiných léků. Léků na chřipku třeba. No, i třeba některé, jak byly ty problémy s antibiotikama, tak tam to taky mohl být problém tenhle, jo. Takže to jako je takový komplikovaný mechanismus, kterým úplně dobře rozumím. Rozumím, ale už trošku si ho rozklíčovala a já jsem právě chtěla jako pochválit to ministerstvo, že celkem jako pružně reagovali, protože tohle se stalo v dubnu. V červnu 23 už ministerstvo zdravotnictví kvůli masivnímu rozšíření léku mezi nediabetiky omezilo jeho předepisování, takže první regulace. Ozempic mohli nově dostat pouze diabetici s BMI nejméně 35 a hodnotou hemoglobinu 60 a více, kterým byl plně hrazen. Lék také mohli nově předepisovat pouze diabetologové a endokrinologové. Asi se to nezneužívalo. V říjnu téhož roku ministerstvo zdravotnictví a SÚKL varovali před užíváním léku Ozempic získaného jinak než na předpis a vyzvednutého v lékárně a například koupeného přes internet. Mohlo být o padělek, jehož aplikace může způsobit vážné zdravotní komplikace s ohrožením života. A pak jsem jenom chtěla ještě říct, že léky jako Ozempic nebo Saxenda, ano, to je nějaký další, který funguje na bázi toho semaglutidu, měli v Česku pro samoplátce cenu kolem 3000 korun za dávku na zhruba 18 dní. A když si vemeš, že to prostě někdo má jakoby užívat 3 měsíce, aby teda zhubnul, tak to má 6 000 na měsíc a dejme tomu 18 000 jako na ty, 18 000 na 3 měsíce. A jako, není to úplně jako levnota, že jo? Ale stejně to spoustu lidí neodradilo a vlastně přišli do ilegality. To jsem jenom chtěla vlastně říct k tomu, abych popsala tu situaci v Česku. Takže si už každý umí udělat zhruba obrázek o Ozempiku, tak jak jsme se o tom s Blankou bavili. A určitě nebo takhle, naši posluchači jsou určitě jako chytří, rozumní, my víme, že nás poslouchají takoví, kteří se o sebe starají a tohle je pro ně jenom jako takový refresh, jako občerstvení v těch podcastech, že je to něco jako aktuálního. Pojďme si říct, proč bychom měli hledat přírodní alternativy Ozempiku. Protože je to přírodní a nepoškodí nám to zdraví a můžeme tím dosáhnout jakoby snížení váhy dlouhodobě udržitelným způsobem. Že jo? Jako nebudeme si nalhávat, ty přírodní alternativy jako fungují mnohonásobně hůře než ta chemická alternativa. To jako bohužel tak je, že prostě ty doplňky stravy třeba, které obsahují nějaké látky, které to nějakým způsobem můžou jako fungovat na podobném mechanismu, přes ten GLP-1 hormon nebo ty receptory pro něj, tak ty
přírodní látky prostě tu účinnost toho Ozempiku jako postrádají. Je to prostě jenom doplněk, který nám tak jako zlepší tu účinnost těch základních snah zhubnout, to znamená nějakých dietních omezení pohybového režimu, já nevím, třeba i úpravy spánkového režimu, to všechno je důležité, když chce člověk hubnout, nějaký management stresový, že jo? To jsou takové ty zásady, které jsou jako na prvním místě a ty doplňky stravy to tak jako trošku jako podpoří, ale sami o sobě neudělají nic. No. Fakt? Ty to říkáš takhle úplně vlastně degradačně, ale mně přijde, že ty doplňky stravy naopak, že jako mají dobrý působení. Ale tak jako mají, ale jako nestačí si zobnout tu piluli, aby něco se stalo. Jo? Je to prostě doplněk k něčemu dalšímu. Jasně, tak ale zase je to chemka, tak, nevýhoda. Je to chemikálie, je to drahý jako blázen a hrozí tam jojo efekt, protože to je rychlý a stejně vlastně rychle, jak člověk zubne, tak stejně rychle přibrat. Jo. Co může z přírodních pomocníků pomoci, které byliny a živiny jsou teda ty správné a vypínají a zapínají geny, které jsou potřeba? Produkci vlastně toho GLP-1 a i tu vazbu na ten receptor dokáže látka, která se jmenuje berberin. Mm-hmm. To je doplněk stravy nebo čaj? Nebo co to je? To je prostě látka, která je obsažená v některých rostlinách. Z doplňků stravy to obsahuje třeba nopál, třišťál nebo celík zlatobíl. Celík zlatobíl se pije? Nebo to je taky doplněk stravy? Tak jako může se pít, může se z toho dělat tinktura, může to být i v nějakých kapslích, ale většinou se dělá buď čaj nebo tinktura. Já jsem vám to přeskočila, ty jsi to jenom tak rychle zmínila, že je třeba teda upravit trošku ten životní styl, začít se trošku hýbat, zdravý jídelníček, spánek, redukce stresu, to si říkala, a přidat případně teda ty doplňky stravy. A teď k ním přecházíme. Takže nopál, který obsahuje berberin, zlatobíl a... To jsou ty zdroje berberinu. Trošku berberinu obsahuje i kurkumin. Čekanka? Čekanka, ta neobsahuje berberin, ale ta rozpustná vláknina inulin, která je v čekance jako hodně obsažena, tak podporuje tvorbu GLP-1. Super, zase ta funguje nějakým způsobem dobře i na mikrobiom, což je důležité. Ten mikrobiom je zásadní, protože butyrát, což je produkt některých střevních bakterií, nebo i další mastné kyseliny s krátkým řetězcem, ale ten butyrát je asi v tomhletom nejefektivnější, tak také podporuje tvorbu GLP-1 a aktivitu těch hormonů pro GLP-1. Takže čekanka může být taky volba a ona ještě navíc působí na další takzvaný inkretin, on patří, ten GLP-1 patří mezi takzvané inkretiny a PYY se označuje, je to taky peptid, taky vlastně hormon, který vlastně tlumí chuť k jídlu také, takže ta čekanka jede přes oba tyto hormony. Pak mě napadá, že by to mohl být třeba epigallocatechingalát EGCG, který... Ano, ten také vlastně podporuje produkci GLP-1 a plus ještě má spoustu dalších účinků ve smyslu podpory spalování tuků, potlačení jako vzniku a diferenciace těch tukových buněk a podobně. Takže tam to EGCG působí jako na mnoha frontách. Šišák bajkalský, to mě nenapadlo. Jak by mohl fungovat zrovna šišák? Šišák bajkalský také může podpořit tu tvorbu. Probiotika, u některých těch probiotických kmenů je právě prokázaná účinnost právě na tu tvorbu toho GLP-1. Souvisí to asi také jako vlastně s tou rovnováhou střevního mikrobiomu i zprostředkovaně s produkcí butyrátu, protože ta probiotika, která se smí užívat jako doplněk stravy, tak ta sice jako tam nejsou ty bakterie, které jsou schopny produkovat butyrát, ale můžou nějakým způsobem jako podpořit zase další růst těch producentů butyrátu, takže to tam funguje vlastně tímhletím způsobem. Ještě mě napadá, že na hubnutí jsme doporučovali resveratrol, máme o něm i díl o resveratrolu a OPC, ten taky ovlivňuje teda to GLP? Může ho trochu ovlivňovat, ale není to rozhodně z těch top. Zázvor? Ten zázvor asi taky, no. Ten resveratrol, on jde hodně přes ty sirtuiny, přes vlastně aktivaci mitochondrií. Sirt Food Diet, o tom taky máme podcast, ano. Takže můžete poslechnout. Nedávno jsem se bavila s Borisem Oravou,
když jsme se sešli nedávno, tak a on vlastně říkal, bavil se s Arletou a říkal, hele, nejlepší spalovač, nebo spalovač tuků Bromeline. Bromeline je spalovač tuků, je to nějaký enzym, že jo, a neměl by se užívat dlouhodobě. To jsou takové základní věci, které... A měl by být v každé lékárničce při zranění. Tohle o něm vím. Funguje i při tom GLP, nebo je to jenom takový jako spalovač těch tuků? Podle mě přes GLP nefunguje, je to spíš ten spalovač. No. Dobře. A pak jsem se ještě chtěla zeptat, protože samozřejmě ty to v článku nemáš. Ty máš i článek na Ozempic a na přírodní pomocníky na hubnutí, ale vlastně já si řeknu Ozempic, diabetes, hubnutí. Proč by nemohl nějaký jiný doplněk stravy, přírodní, na diabetes pomoct i s tím hubnutím, jako je například Gurmar. Gurmar taky pomáhá? Gurmar pomáhá na hubnutí. Měli jsme podcast na Gurmar. Měli jsme, ale my jsme možná měli spíš jako na hubnutí, nevím, jestli přímo na Gurmar. Gurmar totiž dělá takovou jako zajímavou věc, pro kterou se ho vyplatí nebrat ho v té kapsličce, ale vysypat si ho třeba a chvíli ho povalet v ústní dutině, protože on se váže na receptory sladké chuti. A tudíž ten mozek vlastně tím ošálí, že má pocit, že dostal nějaký cukr. I když nedostal. Ale on je hrozně hořký, já ho doma mám. Je to takový trošku paradox, ale jako potlačí tu chuť na sladký. No. Mm-hmm. Takže ale i třeba ten kurkumin, že jo, to je jako silný antidiabetický doplněk stravy. Nopál, ten je výborný pro diabetiky, když si ho dáš před jídlem, tak výrazně potlačí vstřebávání glukózy, takže ti vlastně sníží tu takzvanou postprandiální hladinu glukózy v krvi. Jo, takže ty doplňky stravy, které jsme tady jmenovali, GSG, jako taky může být užitečný při diabetu. A ještě musím říct, že nopál je výborný při kocovině. Ať už si ho dáte před párty nebo po párty. A dokonce má takhle schválený i zdravotní tvrzení od Evropské unie. Mám teď v plánu ještě do Vánoc napsat o kocovině článek. Fakt, to je super. To je super, to napiš. Hledáte, jak podpořit své zdraví a energii komplexně, bez zbytečných kompromisů? Epigemic pro vás připravil funkční balíčky obsahující pečlivě vybrané kombinace 3 produktů, které se navzájem doplňují a podporují. Díky vědecky ověřeným účinným látkám působí synergicky, tedy tak, že jejich účinek je silnější společně než samostatně. Ať už chcete podpořit imunitu, sportovní výkon nebo dlouhověkost a vitalitu, funkční balíčky od Epigemic vám nabídnou komplexní a promyšlené řešení vycházející z epigenetiky. Každý set vznikl na základě odborných poznatků a zkušeností s dlouhodobou optimalizací zdraví. Můžete si být jistí, že každý doplněk v balíčku má svůj význam a přispívá ke konkrétnímu cíli v plné kvalitě a na maximum. Jaké balíčky Epigemic připravil? Tak například silná imunita, antistres, síla muže, krásná, vitalita a dlouhověkost, klidný spánek, menopauza v harmonii, sport na max, duševní pohoda, trávení a mikrobiom a ještě několik dalších. Pro koho jsou balíčky vhodné? Pro všechny, kteří chtějí řešit své zdraví systematicky a efektivně, pro všechny, kteří chtějí kombinaci produktů, co se navzájem podporují, a pro všechny, kteří chtějí investovat do dlouhodobého zdraví, energie a výkonu. Tak zapněte ty správné geny a navštivte epigemic.cz. Já plánuju pro naše posluchače, kteří nás podporují, a já i vím a dostávám hlášky, že si kupujete některé doplňky stravy s kódem Geny pod kontrolou, takže tím pádem nás i jako podporujete vysloveně tenhle podcast a moc vám za to děkujeme. A já pro naše posluchače mám právě překvapení, protože budeme mít 100. díl. A ty ještě asi taky nevíš, co bude ve 100. díle. No, já to ještě nevím. A já ti to řeknu po natáčení, protože to bude překvapení a já to nechci tady nikomu spoilovat. Takže se těšte, 100 bude skvělá, Blanka je tam skvělá, já jsem tam jako vždycky a těšte se, bude to skvělý.
Blani, to je za mě všechno. Já na tebe už nemám žádný další otázky. Nemáme ani co promovat. Jaký školení, webináře? Ty zase začnou asi až... No nějaký budou, no. Ještě jsme úplně jako nevymysleli. Přátelé, dejte nám vědět, jestli by vás zajímala. Napište nám to na Instagram nebo klidně do poslechové platformy. Dejte nám prosím vědět, jestli by vás zajímala například škola epigenetiky a podobně, jestli má, co by se vám tak líbilo, co byste chtěli vědět, jestli byste měli zájem o školu epigenetiky, kde by vás Blanka prováděla nějakým způsobem vším, abyste dokázali epigenetiku zavést do svého života a třeba pak dostat i nějaký certifikát. Dejte nám vědět, jestli máte zájem o třeba webináře, ale webináře na pokračování a třeba o nějakou videoformu, kde se kdykoliv můžete přihlásit a dejte nám vědět, co by nás bavilo. Já jako určitě mám v hlavě taková témata, které jsme ještě v rámci webinářů nedělali, nebo dělali jako v rámci nějakého, že byli součástí něčeho, ale nebylo jim věnováno tolik prostoru. Typicky bych určitě ráda udělala menopauzu, to je prostě téma, který je strašně důležitý. No, je to jeden z nejposlouchanějších podcastů. No, takže určitě bych na toto téma ráda udělala webinář, i protože s tím mám své velmi bohaté zkušenosti. Ale ty sportovní. Nejen poradenské, ale osobní. A určitě bych chtěla udělat klouby jako webinář. No, takže jako mám jako zatím v hlavě jako témata, který bych ráda zpracovala formou webináře, ale plus je tam ještě ve hře samozřejmě ta varianta, že by se dělala nějaká ta škola, takže ještě to úplně nemáme domyšlené. Já bych třeba ráda dělala konferenci, víš, že by se tam svolali všechny podle nás zajímavé lidi z oboru epigenetiky a ti, co mají co říct. Každopádně my už teď můžeme briefovat a týzovat naše lidi, protože v březnu bude další festival Uzdrav se sám, kde Blanka vlastně vystupovala se mnou naživo v moderovaném podcastu a bylo to v Táboře a proto mělo velký úspěch, tak to bude v Praze a bude to v březnu a až budeme mít vyšší informace, tak my vám je rozhodně pošleme a mělo by to být v Praze na ČZU, což mi dává velký smysl a ČZU hluboce miluji, studovala jsem tam, takže se tam těším. Dobře, tak já myslím, že už jsem se vyžvanila. Chceš ještě něco dodat, Blani? Asi myslím, že jsme řekli úplně všechno. Takže sledujte epivýživa.cz, kdo nejste přihlášeni jako k odběru newsletteru, tak se přihlašte, protože v rámci newsletteru se dozvíte nejen o tom, jaký vyšel nový článek, ale i o tom, jestli bude nějaký webinář. Přesně tak. A kdybyste měli zájem o soukromou přednášku, třeba u vás ve firmě nebo pro vaše kolegy, dejte nám vědět, jsme na to připravené. Přátelé, baví vás náš podcast? Dejte nám vědět. Kladné hodnocení na vaší oblíbené platformě nám udělá radost a hlavně pomůže, aby si nás našli i další nadšenci do zdraví. Já to kontroluju, máme jich tam víc a víc. Mockrát vám za ně děkujeme, že nám dáváte hezká hodnocení. Pokud byste chtěli zkusit některé doplňky stravy, které jsme s Blankou zmiňovali, mrkněte na nabídku Epigemic na e-shopu epigemic.cz nebo nástroje zdraví.cz a s kódem Geny pod kontrolou máte 15% slevu. Najdete tam Epikafe, nápoj z výběrového zázvoru a čekanky, který nakopne vaše spalování, nebo Nopal, Kurperin, EGCG, Bromelain i Resveratrol. Neváhejte zkusit některý z funkčních balíčků, kde jsou pro vás připraveny vhodné kombinace produktů, včetně synergického plánu užívání. Může to být třeba super dárek pod stromeček. Epigemic je první česká a slovenská značka, která se vrhla na epigenetické bylinky a živiny a dělá to v plném nasazení a poctivě. Věda, zkušenosti i kvalita v jednom za férovou cenu. Potřebujete poradit s výběrem doplňků? Neváhejte oslovit Blanku v rámci poradny. Přihlásit se můžete na epivýživa.cz, zarezervujete si konzultaci a Blanka bude na hodinu jenom vaše. Je skvělá a ráda vám pomůže, že jo, Blani? Jasně.
Sledujte nás na Instagramu, Facebooku jako epivýživa.cz, ať vám nic neuteče a jak říká Blanka, jestli chcete vědět nejnovější info, přihlašte se do newsletteru, nespamujeme, opravdu posíláme jenom kvalitní informace, tipy na biohacky a posíláme ho jednou za 3 týdny, vždycky stojí za to. Od mikrofonu se loučí Blanka Pechková-Gololobová. Ahoj. A Petra Eliášová. Pokud bychom se už do Vánoc neslyšeli, já upřímně doufám, že jo, tak vám přejeme krásné vánoční svátky, moc se nepřejídejte, zasportujte si, užívejte si čas s rodinou, nemějte stres, zapněte si geny odpočinku a myslete na nás, protože my na vás myslíme. Přejeme vám hezký den a pod kontrolou každý gen.